Vyznavači ortodoxního hudebního žánru thrash metalu Kralupští Dissection uspořádali na své domovské scéně v country baru Liďák koncert se zahraniční účastí. Vůdčí osobností domácí metalové scény je frontman kapely Dissection Richard Richie Mayer. Jeho kapela oslavila letos skoro neuvěřitelných 30 let existence. No, je to hlavně o tom, prostě, že chuť to dělat, že nás to pořád všechny baví a dokud nás to prostě baví, tak prostě to budeme dělat. Jo? A hlavně ten motor je prostě hlavně ty lidi, ty fanoušci, kteří vlastně sem přijdou a líbí se to prostě. No. Já jsem na této kapele poprvé, tak se na ně hrozně těším. No. Já se těším velice, protože jelikož mám malé dítě, tak se nikam nedostanu. Takže se velice těším na ten hřev a na ty kytary. Jsem tady pořád. Takže yeah! Richard Mayer letos oslavil 44. narozeniny. O kytaře dokáže mluvit i jako o své milence, která je nedílnou součástí jeho osobnosti. Bylo mu asi už tak 5 let a vždycky si vzal měchačku a stál před televizi a už prostě na kytaru jel. Až potom teda už si s klukama udělali sami kytary. No a o takových 13, 14 už prostě v klubech, měli tam klub Nový Vsi, tak tam prostě hráli. A potom, když byli o něco starší, tak o rok, tak se přestěhovali k nám. My jsme měli barák na Vepřku, no a tam si udělali klubovnu a tam prostě zkoušeli a hráli, no. Kolikrát to teda bylo někdy opravdu náročný, protože několikrát až nahoře skákaly skleničky, no ale nevadilo mi to, že já jsem se ráda chodila i na ně koukat, prostě já fanděla jsem jim. Co, je to pohodlý chlápek, tyhle. Nic jiného nemůžu říct, jako. Tak myslím si, že je to určitě v pohodě kluk, na Dissection chodím skoro furt, když hrajou. Richie je jakoby svérázný a v Kralupech mají svý jméno, jakoby Dissection a přeju jim, ať to klape dál, no. Dissection dokončují v těchto dnech své třetí dlouhohrající album. Na koncertě nechali publiku ochutnat z kolekce zbrusu nových skladeb. Zazněly třeba Ohlížej se zpět, Ráznota v myšlenkách nebo Predátor, který dá možná celému projektu jméno. Já předpokládám, že do konce roku to bude všechno hotové. Jsou tam ještě nějaké dotáčky teda a už je to jenom prostě čistě takový ty kosmetické věci, které se na to musí ještě doladit. Do alba by se prý měla otisknout skvělá konzistence uvnitř souboru, který poslední personální změny prožil před 5 lety. No tak hlavně Richie je taková jakoby ikona už od začátku té kapely. Troufám si říct, že je to nejlepší kapelník, po kterým jsem kdy hrál, protože on to všechno bude hrozně zodpovědně. On prostě ke všemu přistupuje opravdu s maximálním nasazením a chce, aby všechno klaplo, na všemu záleží a prostě hrát pod ním je úplná pohoda. Prostě a člověk je takový uvolněný, žádný stres té kaple není. Thrash metalisté z Lipska, Karucer, dorazili na koncert se skluzem, ale jak to v undergroundu bývá, Dissection nastoupili na scénu dříve, než bylo plánováno, aby fanoušci dostali svůj přísun hudby, za kterým do Liďáku dorazili. Metal není mrtvý. Jo, jako takže my preferujeme tohleto, že prostě ten metal prostě tady bude pořád. Jo, a i když tady jednou nebudeme, tak ten metal prostě ta muzika tady prostě bude.